Dneska si povíme můj největší průser, co jsem udělal na základní škole. Chtěl bych říct ještě jednu věc, jo. Nepodporuju tyhle věci, o kterých budu mluvit v tomhle videu, jo. Nepodporuju to, Nejsem s tímto, ale dělám si z toho prdel a prostě mám z toho sradu víc. Co? No, nebyl jsem úplně nějaký velký průsaraž, takže nečekejte úplně nic velkého vole, ale jednoho dne mě napadlo, že bych mohl vzít prostě šuter a na vomítky prostě namalovat hákový kříže. A takhle si z toho dělat prdel vole a po škole různě jsem na omítky nebo prostě na zdi namaloval všude hákový kříže vole. Vaši nedělejte to, řeknu to hned teď, nedělejte to, je to fakt pičovina, OK? Nedělejte to. No, do dnešního dne nikdo neví vole, kdo to tam udělal, kdo to tam doopravdy namaloval, jenom vím, že tam lidky chodili učitelé a že není tady někdo z vás, ty vole, kdo tam maluje ty svastiky, vole, na ty zdi? A vždycky já jsem se jediný ozval, říkám, no tak to tady asi nikdo není, no, jako to, to, to ne, to, jako, my tady o něčem nevíme. To bude asi nějaký hodně špatný člověk a bude to nějaký zmrt určitě, ty vole. Ne, že bych se tím nějak chlubil, to vůbec, vole, jo, to je jako, žádný nějakový, neuznávám to a vy to taky neuznávejte.